Tak jo, koupili jsme tohle a jdeme to otevřít. Je to vlastně jakože je to tohle. Asi to znáte, že tady nahoře je i sliz, takhle to propíchneme tím brčkem a je tam jedna z těchto panenek a jsou tam různý sekrety. Tak jsem to chtěla vyzkoušet. Prosím, je to bude dobrý. Jo. Bubble tea! Bubble tea. Tak jo, máme to otevřít. Teď? Teď moment. Aha, tady je to brčko. To je velký brčko, viď? Tak ten sliz. Tak jo. To je ten sliz. Ježiš, ale ten je dobrý, jakože. No. Mario. Možná to nebyl úplně dobrý nápad. No to je jedno. Takhle to otevřeme. OK. A je teda jakože hodně dobrý. Nelepí se jakože. Čekat. Tenhle sliz mám přesně ráda. OK. Pane bože. Když si koupíte sliz od panenky. Radši si od toho umí pak ruce. No nic, radši to rozbalíme pak, takže. Jo. Tak jo. Ale má dlouhý vlasy, tak to je důležité, aspoň můžeme plést copánky. Má i ohýbací nohy, to je dobrý. Aspoň má takhle hezky vlasy, že můžeme i plést nějaký copánky a tak. Tak jo, podržíš to? Okay.
Ona má tady i písenka. Tady nejde vůbec otevřít. Tady je. Koukej, ona je takhle mačkací. Takhle vypadá. To je jedno. Tady má asi... To nebudu řešit. Sukně. Bubble tea takový. Bubble tea sukně. Tak už jsem dlouho nedělala teda. Ježíš, tohle je jeho domeček. Koukej, tady to se jde mačkat. Já jsem to už někde viděla. Ježíš, koukejte, tady má takový babetiový domek. Tak jo, a poslední. Taštička! Takhle má i tu tašku. Takhle má vlastně boty, tahle má sukínku. Tady má takhle vlasy a kabelku. A tady má toho rozumného pejska. Takže tady je první. A mně se to teda celkem líbí. Tady. A takhle. A tady je ten sliz pak. Ještě to rozbalím. Tady, takže máme další. A jsme sliz. Pokažte. Dáme tam vodu. Tak jo, tu tam dát vodu. Tady. Já jsem řekla, že to padá takhle. Tam. To bude zajímavý. Tu jsem chtěla. To já budu řešit. Tak a dáme to do vody. Koukejte, jak se to rozpouští. Magic. Ty vlasy pak musíme vyférovat. Já jsem to ještě nikdy neviděla. Koukej. Koukejte, už se to rozpouští.
čepičku, teď ty. Ukažte takhle, ne? Takhle se to rozbilo jako tady na to. Ježiš, to je sukínka, hele. Dvě botičky, ona je asi paletka, nebo já nevím. Jak je možné, že by to... Vážně, to už je. A ty nohy! Aha, ona to má mít už. Tak jo, to jdu vyjít. Tak jim zatím ukážu, co by tam má. OK, mám to. Zase má dlouhý vlasy, to je dobře. Tady to má i taky barevný. Tak. Takhle si dáme, podržíš ji zase, tady. Takhle. Takhle dáme tu sukínku. Tady jí dáme klobouk a takhle. A tady jí dáme takhle ty. A tady má i hřebí, takhle na vlásky. Takže takhle je to hotový. A tady. Takže za mě je to dobrý, taky to nebylo úplně levný, ale to nebudeme řešit. Takhle to vypadá a mně se to líbí. Takže pa u dalšího videa a dávejte like a odběr. Pa.